Krásný dobrý den, diváci. Vítám vás opět u třetího dílu našeho pořadu a podcastu z první. Tentokrát jako hosta jsem si pozval vlastně jednu z našich, řekněme, fotbalových hvězd, Tomáše Zápotočného. Byť už nepůsobí aktivně na trávníku a působí u B týmu, tak má určitě co říct, ať už ze své fotbalové historie, nebo i se současné praxe, jak vidí trénování našich talentů. Takže vítej, Tomáši, v našem pořadu příbramským. Zdravím, Zdendo. Tome, tak jak jde trénování u Bčka? Tak já si myslím skvěle, hrozně mě to moc baví. A věřím, že u toho zůstanou ty trenéřiny, protože fakt se cítím v tom silnej. Samozřejmě musím říct z mých jako zkušeností, že je to hodně těžký job. Tyjo. Mám vystudovanou nějakou licenci a čeká mě. Chtěl bych se dostat na profi licenci, udělat si poslední ten stupínek. Ale jak říkám, začal jsem tady trénovat u 16, 17, 18, 19, takhle jsem postupně šel, ty kručky jdou nahoru. Jak jsem říkal na začátku, nesmírně mě to baví a těším se na novou kariéru svoji. To znamená, určitě máš ambice jako nejvyšší, ne? Chtěl bys jednou trénovat ligu nebo cokoliv, za nároďáku, protože i tam si smihnul. Jednoznačně nejvyšší. Já fakt jako, když už jsem končil tu svoji kariéru fotbalovou, tak už si trošku přemítáš hlavě, co bys si dělal. A takový dokážu teď tady říct, fakt jsem si říkal, když jsem fakt končil s fotbalem, takže bych chtěl trénovat jednou v Turecku. Protože jsem tam zažil krásný 2,5 roku. A ty fanoušci a tohle, a já si myslím, že tím, že jsem tam zanechal nějakou stopu, tak by to bylo možné a samozřejmě budu dělat pro to maximum. Na to Turecko se ještě dostaneme, to určitě bude zajímavý. Někteří trenéři, když skončili kariéru, tak měli, řekněme, nějakou tu kliku, že třeba skočili rovnou k nějakému A týmu, ale zase spousta trenérů právě si prošlapává tuhle cestu, jako děláš ty, od mládeže. Která metoda ti přijde účelnější? Těžko říct takhle, jako která jakoby fakt přinese tomu trenérovi nějaký ten úspěch. Já si myslím, že je to o tom samém člověku, jaká je povaha, jak se vzdělává. To je asi to nejdůležitější a já jsem hrozně rád, že jsem si fakt prošel i tu mládež. A pomohl mi tady Dan Muňa, kluci Daniel Tarcal, kdy jsme fakt nastartovali nějakou tu trenérskou kariéru, teda řeknu mojí. Pomohl k tomu hodně i trenér Caplár, který vlastně tady byl, kdy já jsem končil tu kariéru v Ačku a přeskočil jsem na nějakou tu trenéřinu. Takže musím říct, že těžko říct takhle. Může být skvělý trenér, který skočí hned do první ligy a bude fantastický, ale zase ten, co je od malička s těma dětma a projde si všema těma ročníkama, nemusí být dobrý trenér. Kdy ti vlastně v hlavě uzrál ten nápad, jako začít trénovat? Tak on uzrával si myslím od nějakých 30 let, když fakt se dostanete na nějaký ten věk, kde cítíte, že to tělo už je opotřebované a že to trošku bolí a fakt jako přemýšlíte nad tím, co byste chtěl dělat do budoucna a tím, že miluju fotbal, tak to bylo jednoznačně trenéřina nějaká. Práce u toho klubu a tím, že fakt jsem rozený příbramák, tak jsem chtěl zůstat i tady. Ty říkáš o té opotřebovanosti, neměl jsi tu ambici to dotáhnout ten fotbal profesionální co nejdál věkově, jako minule jsem to říkal Rézovi, Zavadil v Opavě, ale i v další pár kluků, třeba to dál na tu 40, ono to teda není tradičně, když jsem začínal koukat na fotbal, tak končili hráči ve 30, to už byl konec kariéry a teď najednou všichni to tahají na to 38, 39. Jak to vidíš ty? Já jsem jednou čet dobrý rozhovor s Petrem Čechem a on říkal, že je umění skončit v tom pravém věku. A já musím říct, že v tomhle mi pomohl hrozně trenér Caplár, který vlastně mi poradil, neboj se toho, ukončit tu kariéru i v tom nejlepším, protože když řeknu, postoupili jsme do první ligy, vrátili jsme Příbram z druhé ligy do první a já to jakoby rozsek. Jo. Nebylo to jednoduché, probíral jsem to doma s rodinou, s manželkou, která je velká opora, vlastně dá se říct se mnou v tom fotbale, takže těžké rozhodnutí, fakt jako půl rok jsem se i trošku plácel, jezdil jsem do Německa, do nějaké Landesligy,
kde mě to taky hrozně obohatilo. A dělal jsem vlastně v podstatě asistenta Danielovi Tarcelovi u 16. A tím, že jakoby si myslím, že jsem neseděl doma na zadku a postupně jsem začal něco dělat a byl jsem na tom hřišti a už jsem začal jakoby koučovat ty hráče, tak to nebylo tak těžké jako v hlavě pro mě, no, si myslím. Takže a navíc to zakončení v zásadě bylo celkem symbolický, protože si pomohl Příbramě postoupit do ligy, tak i tohle bylo jedna z těch věcí? I tohle byla jedna z věcí. Samozřejmě, já říkám, ono je hrozně těžký postoupit z druhé ligy do první, takže to beru taky za nějaký jako malej úspěch v té kariéře a rozloučil jsem se s tím fotbalem nějak, aspoň s něčím, jakoby, než horší by bylo, kdybych spadnul a musel bych to utnout. To by asi to hráče žralo víc, myslím, vnitřně. S tím ukončením sportuješ dál, udržuješ se? Neudržuju se, hrozný lajdák. Musím říct, že jsem jakoby zanevřel tak nějak jakoby na sport fyzicky, na to svoje tělo. Jo. Fakt, jak jsem to dělal od malička, tak mě nebaví teď chodit běhat. Radši jsem se dal na plavání, radši jedu s manželkou na kolo. Teď jsme byli na běžkách. Spíš ty sporty takový ty jiný, než vyloženě ten fotbal. Ano, hraju tady fotbal za nějakou A třídu, kde jsem tam s kamarádama, ale vyloženě to je pro bavendo, abych se nějak hýbal. Ale pořád je tam jako to vnitřní napětí, že když máte ten zápas, že ho chcete vyhrát a není to takový to lajdácký, že jdu si jenom zahrát. No, prostě to mám v sobě asi takový ten vítězný typ, že všechno chci vyhrát. Ty jsi to nakonce, to rozvedu ten Spartak. Existuje tady ještě vůbec rivalita v tom městě, nebo tím, jak jsou ty kluby od sebe vzdálený, řekněme, úrovní soutěže, tak už to zmizelo? Nebo já si myslím, že to zmizelo, ale jako já bych to nechtěl jako brát, ať tady klidně slyší naši jako příbramáci, to by neměla být rivalita. Jo, to by jo. Právě nás jako mělo nakopnout jak první FK Příbram, tak i Spartak Příbram. Přál bych si trošku tím, že teď jako trošku do toho víc vidím, v té trenéřině víc propojit tady ty kluby okolní a ono zase můžete nastartovat ty malé hvězdy, jako jsme vyletěli my. A to samozřejmě, a na druhou stranu, já se třeba pohybuji u malých dětí a tam vidím, že když hrajou ty kluci se Spartakem, takže furt to vnímají, že prostě hraje jedna část Příbramy proti druhý. Že tak, je to trošičku vidět, ale je to jako příjemný, v příjemném smyslu. Jako. Tak teď před půl rokem jsem hrál za Starou gardu Příbramy proti Spartakovský a byla tam jako ta rivalita. No, to bude vždycky jakoby cítit. A to je asi dobře, ne? Je to dobře, protože přeci jenom jsme malé město, a takhle dva jakoby silný velký kluby, dá se říct, protože základnu Spartak má taky obrovskou, což klobouk dolů před panem Králíčkem. A samozřejmě jako, že první FK Příbram je number one tady u nás, ale je to dobrý. Jo. Máte z čeho brát různý ty talenty, ale jak jsem říkal, ještě tam cítím, víc bych to propojil, víc bych to spojil. Samozřejmě všechno je to o penězích, je tam takový ten biznis, to víme. A uvidíme, třeba se to podaří víc. Jo, tak to se budeme přát. Jsme teď zase trošku u té mládeže. Máme teď nějaký talenty, který ty by si třeba vypíchnul, nebo chceš to vypíchnout nějaký kluky jmenovitě, který by si řekl, hele, ty by asi na to měli, možná jako pohecnout, jo? Oni teď tam nejsou na té úrovni, ale pohecnout je jako dostat ho do ligy, protože z toho Bčka se nám dostávali vždycky do ligy. Dostávali, je pravda, máme, ale nebudu konkrétní, protože vím z vlastní zkušenosti, jakmile bych řekl nějaký jméno, tak ten klučík může začít trošku nosány nahoru a lítat v oblacích. Ale jako řeknu, 2002 ročník, máme jakoby silný hráče. Cítím to, i jsme něco přivedli. Jak jsem říkal na začátku, spolupracuju už jsme nějaký 4 roky, kde máte nakoukaný a chtěl bych jim jakoby pomoct i 2001. Všem těm klukům, co prošli jako nějak trošku aspoň mýma rukama a tohleto samozřejmě v roli asistenta. Teď samozřejmě už mám jinou roli a vím, co to obnáší a je to hrozně těžký. Je to hrozně těžký a ono přejít z toho dorosteneckého věku do toho dospělého někdy bývá ten nejtěžší krok, protože ty hráči si hrozně myslí, že už na to na nějakou tu ligu mají a oni nemají. Je to těžký, musí se jakoby otřískat různě v těch třetích, druhých ligách, kde jsme to my zažili, ten náš silný ročník v Milíně,
což bylo fantastický za to. Já jsem hrozně rád za trenéra Baráta. A ten nás posunul dál. My jsme tam odehráli jednou, dvě sezóny. A pak si nás sem stáhnul trenér Caplár Kotrba. A už jsme byli trošičku připravení, samozřejmě ne, protože můj první s Jabloncem jsem hned střídal po 50 minutách. Samozřejmě jsem hrál nějaký jiný post. Pak v druhém ligovém zápase jsem dal hned dva góly, takže to hráče nakopne. Ale nejdůležitější je, že ten hráč potřebuje dostat šanci, potřebuje naskakovat. A je to potom o tom trenérovi, jestli mu tu šanci dá, jestli se toho nebojí, jestli bude dávat jenom starým šance a nebo těm mladým. A když mluvíme o té šanci, tak zase tam jsou některé ty styly, kdy některý hráč počuchává celou sezonu tím, že střídá, prostě jde tam na těch 15, zase co já si vybavu celý Pilda, ten takhle jako v našich třeba přívěstných statistikách má nejvíc střídání, že šel ze střídačky do hřiště, hrozně dlouho vlastně načuchával. Naopak zase ty si vlastně začal hrát hned v základní sestavě, ona tam byla samozřejmě nějaká jako asi personální krize, no a využili toho tvý schopnosti a navíc ty jsi se docela dobře prezentoval při tom startu, tak jak tohle vidíš, jako dávat víc jenom po kouskách šanci nebo zkusit hodit do toho? Ne, hned hodit do té vody, protože vem si, když dostaneš šanci jakoby 5, 10, 15 minut na tom hřišti, je hrozně těžký, aby si něco ukázal, jo? A je to o odvaze toho trenéra, jestli fakt tu příležitost dá. A klobouk dolů před trenérem Kotrbou, protože on mě tam hodil a podržel vás. To je to důležité, že vás podrží, že vás tam dá. Jeden zápas, druhý, když se mu odměníte. I kdybych se mu třeba neodměnil. A hrozně taky důležitý je, že ten trenér vás vidí dennodenně na trénincích a vidí, jak ten hráč, jak reaguje, jak trénuje, jestli už mezi těma starýma dokáže, jestli je odolnej. Protože vzpomínám na ty tréninky, co mě tady naháněli kluci, Podzemský, Seman, nechtěl bych zapomenout, prostě legendy, jo, David Nehoda, prostě hráči, Marcel Mácha, něco neuvěřitelného to bylo. A to mi jakoby hrozně pomohlo v té kariéře, protože jsem se trošku otrkal a nebyl jsem takový ten mamánek, který jako to nedá. Já to trošku dál, dokázal jsem to jak trenérům, hráčům a oni tě pak začnou respektovat a jakoby vcucnou tě do toho týmu a ty pak už se vezeš. To je výborný. A ostatně, ty jsi to lehce i zmínil, to byl asi třetí, čtvrtý ligový start, kdy si dal ty dva góly Bohemce, to prostě jako na nováčka je jako výborný výkon, tehdy jako samozřejmě do sestavy kola a všechno možný. Já bych se nechtěl tady tím jakoby chválit, ale jako bylo to úžasný na tom jakoby začátku, hrozně vás to nakopne, sebevědomí a tohle to začnete si věřit a zápasy jdou nahoru a na to nezapomenu. Prostě to vím, že trénoval Bohemku Lasta Petržela, kterýho jsem zažil v Ostravě, zase taky neuvěřitelný trenér a hlídal mě. Teď, jestli bych neskomal to jméno, nějaký Janáček nebo takovýhle, vlastně zkušenej stoper. A že pak, když se to doslýcháte, že měli přípravu a budeš hlídat nějakýho mlaďocha zápotočního a tohleto, a já jim dal dva góly a on dostal spucováno po zápasu. To bylo takový něco hezkýho. A neuvěřitelná euforie. Pak teď jsme se bavili s tátou a ze Sredu se Zdenkem Zápou, určitě znáš Zdenka Zápotočního, který tady hraje. A oni byli na tribuně a byli úplně uvěteření, když jsem dal druhý gól a bylo to wow, boom. Byly to obě dvě hlavičky, viď? Pamatuju se správně. Byly to obě dvě hlavičky tady na tu nejbližší bránu naší a po rohu Radka Číška. Takže neuvěřitelné. To je výborný. Potom si tu kariéru, ale samozřejmě i třeba možná díky tomuhle a díky téhle sezóně, ve které si nedal jenom tyhle dva góly, tak si nakopnul a pak si šel do Liberce, jestli se nepletu. A zase to je, tam máš nejvíc startů ligovej, když vezmu jeden mančat. To znamená, jak na tenhle ten krok vlastně vzpomínáš? Nádherný. Tam v Liberci byla vyloženě rodinná parta a samozřejmě ty začátky nebyly jednoduchý. Trenér si nás tam přivedl. Mě, Míru Slepičku, Aleše Kočího a hodně po nás šel, hodně. Což bylo jakoby i nám někdy jakoby proti srsti a jako nechápali jsme to. Ale teď jakoby s odstupem času na to koukám, že to bylo dobře. Že nemůže trenér si někoho převéct a umět mu tu cestičku, ten frajer si to musí sám vydobít, jo. A musím říct, že to byly nádherný 4,5 roku, zakončený mistrovským titulem, kde jsem byl kapitánem pod Vítou Lavičkou. Fantastický další člověk v mém životě,
který mě hrozně obohatil a v podstatě dále jsme přátelé a píšeme si v podstatě. A je paradoxem, že všichni mě mají navnímanýho, že jsem jakoby z Liberce. Jo. Já s kýmkoliv se takhle jakoby potkám, tak vždycky mi říká, a co, jak je Liberce? Já říkám, ne, já jsem z Příbramy. Já jsem rodák Příbramák a tohleto a na Příbram nedám dopustit, ne. A oni, ty jsi hrál ale jenom v ligu v Liberci, ne. Říkám, ne, bylo to jinak, začal jsem od malička a takhle jako, a říkáš jim vlastně tu svoji jakoby nějakou kariéru a oni říká, ty krása, tak proto ti máme jako zafixovaný, že jsi Liberečák, že jsi tam byl dlouhou štaci, dlouhou, že jo, a jsem jako v podstatě, musím říct, útek, když jsem nakouk do toho ligového fotbalu, samozřejmě musím říct, že v 19. jsem se ošklivě zranil na Bohemce, zase paradoxy, že jsem s Bohemkou dal 2 góly a pak jsme hráli odvetu v Dělíčku a já jsem špatně došla a zpřetrhal si vazy v kotníku, kdy mě zastavil i v tomhletom jakoby to zranění, že jsem se dostal do 21, vypacen z toho, pak jsem musel na hostování na chvilku do Drnovic, takže jsem různě pendloval. A musím říct, že jakoby zase zpět mě dostal trenér Caplár, který tady nebyl, ale začal se mi individuálně věnovat po kondiční stránce, po tom kotníku. Žaneta, fyzioterapeutka, se o mě starala, která vlastně dělá oxigenu tady u nás posilovně ve velkém centru sportovním. A pořád se taky vídáme a jsme jakoby v kontaktu a cokoliv, když mám nějaký problém, tak jdu za ní a volám ji. Takže nebylo to jednoduchý, ale myslím si, že jakoby mi hodně pomohl té kariéře ten krok, že jsem se posunul do lepší jakoby klubu. Čím bych nechtěl hanit Příbram. Jo, jasně. A potom tam i přišly další věci, jako samozřejmě to Turecko, ale byla tam i Sparta. Koukal jsem vlastně i Baník Ostrava, který už jsem zapomněl, a pak vlastně si se dostal zpátky k nám. Ale v každém klubu jako vnímáš to, že jsi nechal vždycky stopu, viď? Asi jako, že ve finále jako dobrý. Nebo? Jo, asi jo, ale nechci jako říkat tady na kameru a pro lidi, jo, že to bylo výborný nebo tohle. To fakt jako, já jsem hrozně rád za tu kariéru, kterou jsem si prožil. Je to jako něco úžasného. Samozřejmě odměna pro toho hráče, jak já to vnímám, je ten titul. Když něco uděláš, můžeš zvednout na hlavu a mně se to několikrát podařilo. V Liberci, 2x v Turecku, pak pohár v Turecku. Maličký nějaký titul ze Spartu, který si jako moc jakoby nepřisuzuju, že jsem tam naskočil do nějakého zápasu, ale to je jedno jakoby. A to je vždycky odměna pro toho hráče, proč to dělá. Jo. Není to ta odměna, ty peníze, vůbec. A hrozně jsem, jakoby, tím, že jsem byl vychovávaný, ono se tady bude možná hrozně opakovat trenér Caplár, ale on mě měl od malička a tu největší stopu. A tu zásluhu má přece jenom on, jo, který on říkal vždycky, a já si to pamatuju. V 18, v 17 spolu jsme jezdili v autě do Blšan. Mě bral na ligový zápasy a já byl z toho vykulený, z těch Blšan, Chmel. A znám tam teď, znal jsem tam ty hráče Šimáka, toho talenta. A takhle jste na to koukal, na ten ligový zápas. A on říkal, Lido, taky jednou budeš. A jezdili jsme takhle ty výlety a vždycky projela auto a on říká, neboj se, taky jednou budeš. Ale neměli tu vidinu těch peněz, ale měj vidinu, že se chceš někam dostat, nějaký ten cíl. Jo, nějaký ten cíl, že se chceš dostat do reprezentace, že se chceš dostat do zahraničí. Ale ne vidinu toho těch peněz, protože to tě semele a nikde nevyděláš. Ty peníze, a to bylo hezký, promiň, že on si říká, vždycky řekl, ty peníze si ti vždycky najdou, když budeš dobrý a budeš tvrdě trénovat. To je výborný. Já jsem teď malem zapomněl, proto se nadechuju. A co ti říká termín Caplárovi děti? Já vím, že se to tehdy hrozně pomílalo. Byli jste na to hrdý, nebo nešlo vás to chviličku, ale ty to chválíš, jo? Takže já jenom spíš, jako, jak jste to vnímali? Vnímal jsem to, jakoby, bylo to nepříjemné, protože dávali nám to kluci v kabině na moře hodně sežrát a Capiho bozy tady jsou jako vidle a fakt si to měl jakoby na vnímaní a pořád to slyšel. A i teď, jako. Pořád, prostě každý, ale já říkám, že je to ta odměna toho trenéra, že si nás dokázal vypiplát, že fakt jako měl, že strávil ten čas nad námi a byly to spousta hodin, že si nás bral domů na videa takovýhle a já byl pryč od rodiny, od táty, od mámy a spíš jsem byl s trenérem a i ta jakoby žádlivost tam mohla být, jo, trošičku maličká, ale znám tátu, který jako věděl, že
nás trénuje výborný trenér, samozřejmě se znali a věřil mu. Takže jakoby bylo to takový jakoby v tý, na té dobré hraně. A samozřejmě, že kdekoliv řeknu, je to jako můj druhý táta. V podstatě mě vychoval po té stránce jakoby fotbalový a sportovní. To znamená, že to odlišuje toho Pepu Caplára od některých jiných trenérů, že takhle extrémně se dokáže věnovat některým hráčům? Jednoznačně. On jakoby má ten charakter, tu psychologii prostě, ale hlavně jakoby, že na trenérovi je vidět, že se jakoby pořád zdokonalovává, že jde jakoby dopředu, že nezakrní a je výborný, že jako mě do toho tlačí nás, když tady byl, udělali jsme si svoji kancelář, trenéři mládeže, která tady nikdy nebyla, byla tady, jakoby, já nechci říkat nikdy nebyla, ale bylo to všechno něco maličkýho, samozřejmě nám to mohli, tomu pomohl pan Stárka, že nám to všechno přizpůsobil a dal i na to peníze, to klobouček dolů, ten tady nebejt, tak tady nic takového není, to taky neskutečného, takže je to velká i jakoby zásluha trenéra a pana Stárka. Výborně, Tome. Zatím stále sledujete a posloucháte náš podcast z první, tentokrát tedy s Tomášem Zápotočným. No a my se budeme za moment věnovat dalším tématům, třeba právě Turecku. Pokračujeme druhou částí našeho podcastu z první. Tome, chtěl jsem se vrátit k tomu Turecku, my jsme to naznačovali v začátku toho rozhovoru, takže jak na to celý vzpomínáš a tam se toho určitě ještě to rozvedeme, no jak vzpomínáš vůbec na ty dvě angažmá, které tam byly, ty dva kluby? Nejvíc, protože fakt to, jakoby, to co jako ten hráč může dokázat v té kariéře, tak tam se to stalo paradoxně v obou klubech. Jo. Že přijdete do Bešiktaš, uděláte double titul i turecký pohár. Samozřejmě pak přišlo něco smutného takového, že se, jak to vždycky tak bývá, istanbulský tým trošku namlsal vidinou Champions League a chtěli přinést nějaké jako jezdy zahraniční hráče. A bohužel jsem to odnes já. Ale zase ten osud si trošku s tím pohrál, že mi to trošku vrátil v tom a já vlastně chtěl jsem i tomu Bešiktaši dokázat, že udělal chybu. A poslali mě na hostování do Bursaspor a já tam udělal s nima titul, historický titul, kde jakoby v podstatě teďkon Başakşehir vyhrál naposledy turecký titul a přiřadil se k těm top týmům istanbulským. No. Takže ten titul v Bursaspor bylo něco neuvěřitelného. Bursa má 3 miliony lidí a oslava, mě to přišlo, že oslavovali všichni. Manželka byla na stadioně, moje tchýně Štěpánka taky, děti, my jsme měli maličký a tohleto. A paradox byl, že poslední zápas sezóny já nemohl hrát, protože jsme hráli neuvěřitelný. Fakt to je všechno osud, že jsme hráli poslední zápas doma z Bešiktáš, Bursaspor Bešiktáš. A zároveň se odehrával na Fenerbahçe zápas s Trabzonem. A my potřebovali bezpodmínečně vyhrát ten zápas. My jsme ho vyhráli z Bešiktaš doma. Já s rodinou na tribuně a já byl na špičkách tohleto. A zároveň se sledoval druhý zápas, který se odehrával, jak jsem říkal, Fenerbahçe Trabzon. A nesměl Fenerbahçe vyhrát. Celou dobu vedli 1-0. A ke konci, posledních 10 minut, nebo 15, vyrovnal Trabzon na 1-1. A ono to tak skončilo. Tam se nastavovalo asi 6-7 minut. Něco neuvěřitelné. To když ti jakoby řeknu, že jo, Bursaspor stadion má 25-30 tisíc lidí. Úplně narváno. A teď se čekalo 5-6 minut a všichni sledovali tohleto. Samozřejmě pak jakoby to vypuklo. To prostě byl takový randál, já běžel z tribuny, nechal jsem tam rodinu, vůbec mě to nezajímalo. Běžel jsem do kabiny, na hřiště za hráčema. No začaly oslavy, neuvěřitelné. Euforie je krásný a prostě pak jakoby ty oslavy, kdy to jakoby předávání poháru, medailí a tohleto udělali nám pódium na hřišti vůbec, tam prostě, tam bylo snad 50 tisíc lidí.
všechno zničili, jakoby. A my jsme přijeli jenom takovým vyhlídkovým autobusem na to hřiště, to nám udělali koridor. A museli nám předat jenom na tom autobusu ten pohár s těma medailami, protože neměli šanci. By vám sebrali pohár. Udělali nějaký ceremoniál a tohleto, to by nám všechno, ne, ani ne ukradli, ale tak jakoby to, tam nešlo jim zabránit těm lidem. To byly takový oslavy a pak jsme zase odjeli a z toho tréninkového centra jsme jeli asi hodinu na ten stadion. Pak jsme jeli někam jakoby maličko oslavovat, takže všude lidí, to bylo tak krásný. Bengálský ohně, takže jakoby to... A ty jsi tam i kapitánoval, ne? Nebo? Kapitánoval taky, protože si nás vyhlíd Ertuğrul Salam, trenér Bešiktaše a já jsem vlastně hrál v Udinese a Tomáš byl ve Spartě a pak jsme se vraceli a koketovali jsme nějak, jestli přestoupíme nebo ne a Udinese dohodlo s Bešiktaš, že si vezmu nás jako nějaký malíček obou hráčů. Že si tam vytvoří prostě stoperskou dvojici do tohoto týmu, trenér si to prosadil, Bešiktaš je ten Ertuğrul a my jsme tam vlastně v podstatě přišli a začali, hned jsme naskočili a začali jsme hrávat spolu a tohleto. Samozřejmě pak konkurenční různý boj a tohleto jsme různě z toho vypadávali. Spíš tam zůstal Tom Sivy a tohle, ale nelituju, že jsem šel na hostování do té Bursy a právě se to odehrálo tím, že Bešiktaš mi řekl, Tome, ale my tě nechceme, jdi někam na hostování, nechceme tě prodat, ale jdi někam hrát a já právě přemýšlel, kam jít a shodou okolností trenér, který byl vyhozen z Bešiktaš, byl v Bursě a vzal se v Bursě. No ale to ti musí v Bursě snad postavit sochu, ne? Jako to byl pro ně historický titul, asi jestli se ještě někdy na to dohrabou. Asi si myslím nedohrabou, protože už spadli do druhé ligy, mám pořád ty sledů a ani ne mě. My jsme tam fakt vytvořili takový ten tým a já to mám a já to tak vnímám, že to není o jednotlivcích. Fakt nezažil jsem jako to top týmy, kde někde ty individuality jako v Barceloně Messi a v Reálu třeba Benzema a takovýhle, že fakt tam ty hvězdy jsou, ale všude musíte vytvořit nějaký ten tým, tu kostru a tu zdravý jádro a my to v té Bursě vytvořili. A v podstatě my jsme jeli a my jsme ale měli tu výhodu, že my jsme jeli tu sezónu a kde jakoby nás trošku jakoby všichni podcenili a mysleli si jako, že jo, ty po půl roce začnou prohrávat tohleto, ale my pořád jakoby vyhrávali nenápadně a nikdo si nás nevnímal a fakt do toho posledního kola, pokud jste jakoby v dostřelu s těma top týmama, tak jsme toho využili a to štěstíčko tam bylo a musím ti zmínit taky ještě jeden paradox, protože my jsme v podstatě poslední zápas hráli s Bešiktaš, ale mojí podmínkou bylo to, když jsem šel na hostování do toho Bursaspolu, že chci hrát prostě proti Bešiktaši. Jo. Já jsem si to vydobil, ale domluvili jsme se tím, že v podstatě v půlce jsme hráli na Bešiktaš, na Inunu a poslední zápas jsem nesměl hrát, protože už by byly takové spekulace a on neví, jak to bude a vrací se do Bešiktaš, nebo teď jako prostě různý spekulace, tak říkám OK, tak aspoň ten jeden zápas na tom Inunu, kdy jsem to znal ten rok. My jsme tam vyhráli 3-2 a já dal třetí gól, vítězný gól v 80. něco hlavou. A to když ti jakoby takový to zarosti učinění a ta euforie, já vůbec jakoby, já tam oslavoval takovým stylem, že jsem běžel před hlavní tribunu a říkám nazdar. Nechci říct jaký sprostý slovo, prostě jsem jen dal gola, vyhráli jsme a přístavu, když jsme jeli zpět z toho zápasu, tam čekali prostě ty naši ultras a začali zpívat zapo a musel jsem vylézt z té lodě a zatleskat jim a pak nás nechtěli pustit autobusem projet jakoby domů, protože to bylo po nějakým jakoby dlouhým čase, kdy jsme porazili Bešiktaš na jejich stadionu a musím říct, že jakoby Bešiktaš Bursaspor neskuteční rivalové, jakoby u nás Sparta Slávy. Ty se nesnášeli, tam jakoby před tím zápasem a před každýmkoliv, když takhle proti sobě hráli, poboraný fanoušci, pobytý, vždycky se jako chtěli být a tohleto, fakt nevraživost velká. A já je takhle jakoby sundal. No ale zase na druhou stranu pak, když jsem se vrátil do Bešiktaš, tak mi to dali, ale kurňa se jo. Fakt jakoby, v celém Turecku je zvykem,
když ten hráč se nerozsvědčí, tak vždycky takový to zdravý jádro, ultras, vyvolává každýho hráče. Vyvolává za po, ty přiběhneš před tu tribunu, zvedneš ruku, zastavíš je, oni se stiší a uděláš takhle třikrát ruku a oni udělají celý ten kotr. Hej, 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 zatleskáš jim a odběhneš, ne? A všechny jakoby, a vyvolávali guty, a nebo Kvarezma, no. Tohle to, co tam byli hráči. No a já v podstatě po té sezóně jsem nezůstal, což možná byla chyba, měl jsem zůstat v Bursaspor, kde bych si aspoň zahrál Championsy a tohleto. Ale zase, to jsou jakoby takový ty střípky, že přišel do Bešiktaš nový trenér Ben Schuster. Já jsem začal přípravu z Bešiktaš, pořád v kontaktu s trenérem Ertuğrulem Salamem, že se vrátím jakoby do Bursy a tohleto pořád. A on říká, jo, odej tam přípravu a tohleto, pořád jsme v kontaktu, my to musíme dotáhnout, protože za prvé seš na nás moc drahý, my bychom ty rádi koupili, ale Bešiktaš se od ně peněz a tohle se probíralo. No ale já jsem se nějak v očích Berna Schustera zalíbil a on mi řekl po nějakém měsíci přípravy, že mě tam chce. A já teď jakoby fakt byl jakoby nad propastí, říkám, tak co teď, jakoby mám odejít nebo zůstat a tohleto. A trošku ta vidina jakoby toho lepšího týmu, zase toho Istanbulu a tohleto, tak jsem jakoby trošku možná tomu podlehl. I takový tý ikoně, tý trenérský, že to fakt bylo fajnový, jak jsem říkal, přiveci Gutio a byl tam Quaresma, Almeida, prostě byli tam fakt jakoby top hráči. Chtěl se tam jakoby asi zůstat, víc vás to tam táhlo, tak jsem tam zůstal, ale asi to byla chyba. To nevyšlo. Ale tak dobře, v Turecku máš za sebou dobrou kariéru, teď mě napadlo, že ale některým klukům, třeba, kteří přestoupili do Turecka, jak s ním bojovali, se tam vůbec neprosadili a byli to reprezentanti. Kde je recept na to Turecko, abys tam jako uspěl? Musí se ti dařit. Jednoznačně. Jestli se ti nedaří, tak rychle. Tak rychle, takový velký sešup a oni jsou fakt jakoby takový obrovský blázni do toho fotbalu, že oni dokážou vyměnit půlku mužstva. Během té sezóny, takže já fakt měl v tom to štěstí, že si udělal ty tituly každý rok a možná jsem se tam pak měl jakoby držet tak nějak jakoby díl, ale zase musím říct, že po půl roce v Bešiktaši jsem se rozhodl se vrátit v zimě do Sparty, která měla u mě velký zájem a ono tomu napomohlo, že dcerka od září začala chodit do školy a manželka nechtěla dávat dceru do školy v Istanbulu a já tam zůstal sám a už jsem cítil na sobě, že už to není ono, že už nemáš takový ten drive a lidi, co mě znají, tak já většinou přednesuju rodinu především. Rodina je u mě na prvním místě a pak je fotbal a tohleto. Ono se to obrátilo trošku, protože ono v těch 20 nebo od malička byl na prvním místě fotbal. Ale jak jsem poznal ve 20 let manželku Vendulu, tak se to postupem času jakoby měnilo. A ty priority jsou úplně jinde a teď si to uvědomuji a jsem takový klidnější a netrápím se nějakýma věcma, jestli prohraju a jestli se ti daří nebo ne, ale vždycky si řeknu, ale ty vole, máš zdraví tři děti, máš rodinu, krásnou manželku a co chceš víc, takže takhle. Ale ty si naznačil, že by si i ten návrat do toho Turecka třeba v roli trenéra jako zkusil, jak se taková věc dá vlastně udělat, když tam nejseš v tom prostředí, jseš zase tady. Musí ti k tomu pomoct manažeři, různě kontakty tam nějaký mám, s někým si jakoby píšeš, samozřejmě, jak jsem říkal, musí to být step by step, nesmí být všechno natvrdo, jakoby na sílu dělaný. A jestli máš v sobě tu víru, tak já si myslím, že to můžu dokázat, protože jsem dokázal se dostat do reprezentace, do zahraničí, jo, nějakou kariéru si udělal, teď jsi na začátku trenérské kariéry, i v podstatě nějaký jakoby manažerský, protože jsi u reprezentace 21, takže jakoby nechce to tlačit na pilu, ale hlavně jakoby zdokonalávat se, jak v jazyce, což musí být taky jako velký problém a důležitý pro to trénovat někde v zahraničí a mít to štěstíčko, že ti tam někdo jakoby pomůže. Potom to jenom je, protože vidím, že jsou tam různě zahraniční trenéři a,
a proč by tam nemohl být záporučník. A prostě si říkám takhle, že... To je výborný. Když si nazbíral tolik ligových titulů, tak já vlastně jsem jenom tak zběžně koukal, že za tolik reprezentačních startů si nenazbíral. Minulo tě to, že si neměl nějak jako štěstí na to se tam dostat, nebo jak, proč to vlastně bych, vzniklo? Já bych jako nechtěl jako, tak nějak jako plakat nad sebou nebo tohle. To nechci ani. No, spíš, aby to jakoby, takhle lidi jako oni necítili, no. Jo? Protože já v podstatě jako zažil repre, kde jsem zažil to hráče. Mm. Já jsem byl, já to dokážu říct, že jsem byl ve smetánce jakoby hráčů, kde byl Pavel Nedvěd, Honza Koller, Tomáš Ujfalouši, Jan Kulovský, Radek Kováč, Petr Čech, a Milan Baroš. Já bych nechtěl zapomenout na různý jména, ale já zažil prostě jako topový hráče. A musím říct jako o sobě, že úplně takový top hráč jsem nebyl. Já jsem všechno měl jakoby vydřený, vymakaný, a tím, že jsem byl poctivý, tak jsem prostě dosáhnul toho, čeho jsem dosáhnul. Takže já jenom samo o sobě, že jsem tam prostě na ty sráje mohl přijet, tak jsem byl tak šťastný. A abych jako teď tady já brečel, že jsem nedostal šanci. Já jsem dostal šanci, ale dostal jsem vždycky takovou šanci, že jsem někde udělal chybu. A ono jakoby to sebevědomí a tohle to vás to trošku jakoby ubíjí dolů. Protože představuju si hned, nebo v mysli mám takový zápas, který jsem zažil od začátku proti Srbsku v Uherském Hradišti na Slovácku, vlastně v podstatě teďkon stadionu, a hráli jsme proti Srbsku a loučil se Pavel Nedvěd se svou kariérou. A já vím, že jsem tam jakoby zavedl jeden ten gól, myslím, ten zápas skončil remízou, kdy mě střídal trenér nějak potom 60. 70. minutě. Ale to byl takový nějaký můj ostrý debut, první start. A ono pak jako já z toho hodně jako dostanem a nebyl někdo takový jako mentální kouč, který by mi v tom pomohl, a mě to hodně jako dostalo, si myslím. Mně vlastně napadá, to byl Karel Brückner jako nároďák. Karel Brückner. A ten byl známý tím, že za stolik nerotoval ty hráče, jestli si vybavu. Nerotoval, on měl takovou jako fakt tu svoji jedenáctku, dá se říct, a bylo hrozně těžký se tam dostat. I jsem tu, jakoby si na to vzpomínám teďkon, i jsem tu roli svoji probíral hodněkrát s trenérem Šilhavým, teďka s trenérem nároďáku, a on mi říká: Zápo, kurně, musíš na těch trénincích být trošku jakoby sebevědomější a tohleto, a když dostaneš tu šanci, prostě musíš to vzít a tohleto. Já říkám: Trenér, to je hrozně těžký, nejde všechno na sílu, prostě to musí samo vyplynout, ale ono to je reprezentace a klubová jakoby rovina je úplně něco jiného. Tam jakoby klubový dostáváte týden co týden šanci, a na té repre jednou za měsíc, jednou za dva měsíce máte jenom 2-3 zápasy a je to těžký. Samozřejmě trenérovi jde o hodně, protože ten nároďák je nejvíc a český fanoušek je hodně kritický, takže někdy je to takový jakoby prosadit si někoho hrozně složitý. Ale jakoby vůbec toho nelitu, všechno jsou to takové zkušenosti, které si myslím, že mi pomůžou do další té trenérské kariéry, a jak říkám, všechno to byl zážitek zažít. To je výborný. Tak stále ještě sledujete náš podcast s Tomášem Zápotočným, podcast první, který si samozřejmě můžete najít na našich sociálních sítích, a jestliže nás vidíte a posloucháte, tak jste si určitě našli, a my jsme rádi, protože další díly budeme přenášet. No a ještě ten rozhovor nekončí. Tome, já se zase vrátím a teď zase trošku k nám domů, ale trošku z jiného pohledu, a to je... aspoň já jsem o tobě hrozně vnímal, že ty jsi takový ten správňák, a myšleno ale i správňák z pohledu toho, že se chová k té své kariéře zodpovědně, a i to, že působil v těch klubech a v Turecku, že jsi vydělal nějaký zajímavý peníze, ale šetřil. Jak bys tohle ty vlastně zhodnotil, zabezpečit si tu kariéru? Tam hlavně mířím. A třeba i poradit těm klukům, který teď třeba odcházeli, ať už je to Maty, Poli. Prostě jsou kluci, kteří najednou vletí do nějakých velkých penězí. Ty říkáš, že to není o penězích, a to je určitě dobře. To znamená, jak těm fotbalistům vlastně naznačit to, aby se pochopili, že mají 10-15 let si zabezpečit ten život? Jako
řeknu hned na začátku, můžete to tady říkat v kabině těm hráčům a oni si stejně budou myslet svý. To je na tom to nejhorší. I kdyby si jakoby ty hráči, a budu teď mluvit jakoby o Bčku a o dorostu a tady co máme, i kdyby si aspoň dva, tři ty kluci z toho něco vzali, tak je to pozitivně dobrý. Ale ono to je kurně těžký, jakoby tohle to jakoby těm klukům jako štípe do té hlavy, že mají šetřit, že mají jakoby myslet jinak a ona jakoby tomu nenahrává ta doba. Je jiná doba, kterou jsem zažil já před nějaké 20 lety, když jsem začal jakoby kariéru a taky jsem byl takový ten hlupák, že jsem dostal tady nějaký peníze a hned si šel tamhle jakoby do restaurace, do baru a nakoupil si z věci a teď vím, že ty drahé věci nepotřebuješ v tom životu. A tvoje otázka byla jakoby v podstatě, proč jsem si našetřil nebo tohleto? Já ti řeknu jedinou, že jsem měl tu manželku. To je výborný. Jednoznačně. Jako. Já nemít vendulku, tak jsem normálně ti říkám bez peněz a taky to rozházím a tohleto. Fakt já si v to věřím. Jako. Mm. Spíš takovou tu základ, že jsem měl od těch 20 tu rodinu a že pořád do mě ustěla, nemusíme šetřit a tohle takovýhle. A já jsem si chtěl kupovat, co jsem si chtěl kupovat takovýhle. A ono postupem času ti to do té hlavy jakoby, trošku se zarije. A začal si říkat, a já asi jako bych měl šetřit, tyhle. A měli bychom jako by si vzít třeba hypotéku na ten byt a tohle takovýhle a koupit si nějaký bezpečný auto a nemusit mít sportáka a tyhle ty pěkný věci a tohle takovýhle. A ono teď jako by si fakt uvědomuji, že jako největší jako by dar je ta manželka u mě. Nemusí to být jako by, jo, u každého stejný. A že máme tohle takovýhle jako by, jo. Nechci říkat, co máme, nebo tohle, no, ale jakoby v podstatě fakt je to největší zásluha, že se takhle jakoby máme dobře. No. Protože... Ne, přesně, já jsem hlavně na to vnímal, že ta finanční gramotnost, ono se to i říká, že u těch fotbalistů a mám i třeba známý, který říkají, hele, pohybuju se kolem tohle světa sportu a je to šílený, to znamená právě proto to hodnotím jako kladně, že minimálně ty informace takhle o tobě jako kolovaly, že Tomáš tohle má dobře pod kontrolou. Ale víš co, jakoby, ono je to všechno i jakoby nějakou jakoby, výchovou těch rodičů, protože musím říct, že jsem taky byl jako vychovávaný dobře, správně. Mám to asi dobře nastavený ty priority v hlavě a i moje manželka, takže jsme si spolu sedli a tvoříš dobrý pár a to je hrozně důležitý jakoby pak, jo. Kdyby něco jakoby někde já si chtěl užívat, tak to je špatně, jdeš od sebe, rozvod a nemáš nic, jo. Proto jako já bych chtěl říct v tomhle tom, že to je hrozně to zázemí důležitý, jo. Hned jsme měli jakoby brzo děti spolu, taky toho nelitu, je to něco úžasného, že jo. Každý teď jakoby čeká a dává na úkor rodiny, jakoby ne, já chci udělat nejdřív kariéru, vydělat peníze a pak budu mít rodinu. Já jsem si tohleto jakoby nikdy neplánoval. Víš, já jsem hned jakoby do toho skočil a co přišlo, tak s tím se musel nějak poprat. Poprali jsme se s manželkou, dá se říct, výtečně v tom a teď nás to jakoby odměnilo a žijeme si jakoby dobrý, spokojený život. To je výborný vodítko pro všechny ostatní. Já jsem to fakt chtěl vzít jako dobrý příklad. Co děcka potatili se nebo obecně sportujou, jak to tam je, nebo možná po chlupce aspoň minimálně, tak něco vidíme tady. Ty krás. No tak, když řeknu, jako nejstarší dcera Adelka, 16-17 let má. Je to o té výchově, asi jsme vychovali, nebo respektive manželka je vychovala fantasticky, to je prostě zlatá dcera, holka, která už se stará o ty dva mladší sourozence. Prostě všechno to funguje, je to harmonie doma, fakt jsi šťastný, i to asi ze mě jakoby vyzařuje a tohleto. Takže jakoby top dcera. Neskutečný, jakoby, teď se dostala zdrávku, jde v nějakých šlépích, jakoby Štěpánky Tchýně, i moji švagroví, hrozně jí to přeju, šikovná holka, vaří doma, něco neuvěřitelného. Pak prostřední syn, vyložený fotbalista, všichni mi říkají, že to je celý zápoják. Já to musím říct taky teda, jako. Asi taky si někdy viděl, což jsem hrozně za to rád. Zase budu takový otec, který nebude tlačit na pilu. Teď se pohybuješ mezi jeho ročníkem, jak trénuješ, tak vidím, že ty někdy tatínkové jsou úplně jakoby blázni a spíš je to jejich vize, než aby to nechali tomu dítěti. Takže on má možná v tom výhodu
takovej, že si já jsem tu kariéru zažil a vím, co to obnáší, že si to všechno on musí vydobit. Hmm. Samozřejmě já mu nějaký ten servis k tomu dám a rád poradím, ale vím, že taky je on taková ta uzavřená povaha, že nechce si do toho moc nechat kecat ode mě a tohleto a je takový uzavřený a takový bulldog, který si to chce vydobít, což je skvělá povaha, si myslím na něj. No a ta nejmladší, to je generál, ta nás doma všechny sekíruje. Zlatoučká Agátka. Ale je vidět, že každý to naše dítě je jiná povaha. Jo, něco takového, nejsou všichni stejný. Takže skvělý. To je výborný. Tak a na poslední otázku spíš pokročím tady zase k naší fotbalový tady fotbalovému týmu. Sleduješ, jak se počíná Ačko, co třeba ty bys jim poradil a co mají teda udělat teď do toho půl roku, že do toho horby mulček, co to jako nechceš, ale stejně, co bys jako ty, jako expert, který se pohyboval na vrcholovém fotbalu, řekl teď. Tak jakoby, ono je to hrozně těžký, jak jsi říkal, jakoby vůbec bych se neodvážil horby mu do toho kecat, protože jakoby mu fandím, znám ho jakoby fantastického fotbalistu, to byl fotbalista par excellence a taky samozřejmě nějakým začátku trenéřiny, taky si něco prošel, to všichni vnímáme. Ono to není jednoduchý trénovat první FK Příbram, protože v podstatě všichni víme, že si sem nemůžeme přivést koho chceme a musíme pracovat, dá se říct v podstatě to, co tady máme, nechtěl bych vůbec urazit naše hráče, protože já i to vidím na těch trénincích, v těch zápasech, že prostě tady kvalitu máme. Ale ono si to musí jakoby různě postupem času všechno sednout a hlavně jakoby taková rada, no, trenéry musí štípit to, co chce. Každý trenér má nějakou svoji vizi a s tím jde vlastně s tím jde na to hřiště a to tam musí být vidět. A pokud jakoby, že jo, ten trenér a vůbec netvrdím, že to tak u Horvého je, že různě jakoby pak různě něco mění a tohle to takovýhle, tak ono se to někdy mele a ty hráči třeba nikdy neví. Takže já spíš taková rada, ať jsme takový příbramáci tady od těch uranových dolů, nepříjemný tady hlavně u nás doma, ať to každému otrávíme, ať žereme tu trávu, protože to jediný, jakoby ta Příbram může hrát, jakoby snažit se hrát nějaký technický pohledný fotbal je hrozně těžký, jakoby na té jakoby naší jakoby úrovni, to se těžko jako vyrovnáte. Samozřejmě třeba by se mnou nesouhlasil trenér Caplár, který jakoby zase to mám od něj, že ten si to chce rozdat s každým. Ano, chci si to rozdat s každým, ale já chci hlavně vyhrát. Tak já to jakoby cítím a my bychom měli vytvořit tady nějakou nedobytnou tvrz, jakoby Příbrami, kde každý tady bude jezdit naštvaný, nechutný tým a tohleto, s čím jim to znepříjemnit. Takže asi takhle. Dobře, Tome, děkuju. Držím ti dál v tvý kariér palce. Ať se ti daří, ať už tady u Bčka nebo kdykoliv jinde. Tentokrát od tebe nebudu chtít tvůj tip na hosta, protože už někoho máme vybraný. A ty jsi ho dneska během rozhovoru zmínila, to nebudu prozvat, kdo to bude. A nevědomky teda, ale já se na něj moc těším. To znamená, děkuju ti za rozhovor. Děkuju vám, že jste nás sledovali. Já jsem Zdeněk Brož a těšte se na další naše podcasty a rozhovory. Tady ze stadionu, my jsme dneska navštívili tady kabinu B týmu, kde jsme dělali rozhovor s Tomášem Zápotočným. Přeju vám hezký den, užijte si všechno, co můžete, no a držte nám palce, protože sezóna, jarní sezóna Příbrami už začíná. Mějte se krásně, naschledanou. Naschledanou.